Na ten lidi tady strojský je u dalšího dílu naší série Overkill, tentokrát u epizody 3, kde stále čekáme tady na vrchu tady, kde týho Jerryho z Fila, to je to POI, až bude ráno radši. Když různě chodí takhle zombíci a já nechci moc s těmi životama, který mám, úplně vyskakovat. A už pomalinko tak nápad nějaké přemístím jako dolů. To je buš, ty vogo. Tak, máme ráno. To znamená pro nás to, že ten je chodil mou, tam už ho vidím. Leo Christensen. Dobře dostal, ty ironové šipy jsou mnohem lepší. Další kde tady? Nazdar. Ty vole, má hovno dosah. Tak T-Rex, ty vole. Pěkně holejma rukama. Pěstní souboj s dinosaurem. Jo, jenže tyhle bestie mají jenom malý pracky. Mají houby dosah. Sej mu ho hned. Bác! S těma prackama nikam nedošán. Tak, my to teda startem. Prohledáme to rychlosti. Tak a tady byli, tady byl kde ten exot. Tyhle. Přišlo mi, že teď to bylo jako znatelně jako lepší, tady byl taky týpek, ne? No, řekl bych, že jsem jako rychle, ale splinta, jsem jako rychle zabil, ale super. Vidla, jasně. Jako to pití, ale to prostě, nám se nic, oni nám nic prostě nedají. Tady šel vybraný. Tady jsem nebyl, tím jsem to obnovil, já jsem taky dobrý debil. Je, škoda. To jsem mohl mít nějaký zadarmo magazíny. Maso, jasně, ty zombíku, ale vypadá i to maso, že takhle jako, hm. Že jako rozežem na kousky. Vin. Ironový to musí poudost. Bohužel teda se mi většinou rozbijou, to mě teda mrzí docela. Tak jídlo tady nic, samozřejmě není jako vždycky. Je z toho těchto papíru, nějaký z toho je a papíru my tady máme, zatím jako nepotřebujeme to brát. Takže tady doběhneme ještě sem, hledě měl bude týpek. Není. Nevadí, vezmeme aspoň to, že bude zase dáme nahoře asi nejspíš. Jo, máme ho tam. A můžeme takhle možná na ten trak jako vyskočit. No taky ne. Jako je to taky možnost samozřejmě jako zabití zombíka, jako trošku konečně nějaký ty bugy nemají moc asi jako vychytaný to vypadá. Tak. Já se biker, na bikera bych se nejradši úplně jako vysral. Jo, on se zbudil, no tak to je blbý. Dáš sebrat tady rychle ten loot. Sebrat tady rychle tohle. Namlátit tady rychle tohleto, možná že to i stihneme sebrat. Jo, možná to si nevím jak rozmlátit, než on si sem skočí. Jasně. A sebereme tady ještě loot tenhle ten. A ještě tohleto samozřejmě. Tak a odejdeme. To nepotřebujeme potřeba, to taky ne, zatím se, to si sem skrpneme, to potřeba nebudeme. A já jdu teda zpátky na ten další úkol. Já taky tady proběhnu pěkně a dáme sayonara s bohem vy. Lepci, ještě to nebylo to, co jsem si myslel. Dáme si tady teda, že půjdeme na ten clear ještě. Oho. Málem jsem to posral. Ještě musím vzít ten sečel, jo, to je. Oj. Dobrý. Já jsem si vůbec nevšiml, že se ten úkol vlastně neudělal, to by bylo jako dost jako trapný, to jsou to jen papíry, jo. Dobrý, teď si dáme teda ten, já jsem se takhle podíval, to je, jak by bylo docela jako v hajzlu. Takže to jsem takhle nějak, to je, to špekou, ne? Ale nevím, kde je. O! Oh! Sokol? Až si zdrhneme rychle, než si uvědomí, kde jsme. Dobrý, OK, ale tady mají konce e-mail, takže to je super. Tam něco bylo, by to bylo lepší, ještě vidím tamhle asi tady, asi tamhle je to hnízdo. Tak to startnem. Máme si zase tady mail, který je, ty jsi to super, jo, tak to jsem jako, morici ještě krachy asi úplně nebudeme, ale who cares. Já strašně rychle klesá to jídlo, to je strašný. Tenhle
To je ten z plazdíce Lempl, to nemám, toho nemám rád. Aha. Že co dostávaj, je to dobrý. Tady nic za ní vidět momentálně, nemám bohužel ještě flashlightu. Že teda, jo, jsem už prohledal, že jako škoda teda. Takže Murky Water to tady jako bude furt, mám se musel koupit asi ten cooking pot, člověče, pokud nás ten teda třeba jako za odměnu. Ale když víš, jo. Tady nic. No všechno, to je taky jasný, tady se tam jenom leží, ne. Je ta předpokládá, že půjdu z druhé strany, to je fajn. Aha, já jsem prohledal ten toaleťa, to je ten záchod, myslím, že jsem prohledal teda tohle. OK. A tady. Pohoda. Nám umře. Knížky. Come on. No to prdíme, ty vole, to stejně máme kam dát. Nebo i když. A přečteme to teda. OK, tady jsem šel, tady. Jo, nahoru. Další knížky. No co tak je, OK. Tam je knížka Urban, ustane super. Tři lockpicky, nice. Knížka, ne? Jasně. Riker Hutton, jo. Pohoda. Tak, tady máme. Nevím, co jsme tady, co mají tady. Tady je teda hlavní loot, super. Další knížky, vynikající. Hele, ten by se mohl teoreticky, dát sem, ne? Nešlo by to? Já vím, že to tam jako je k ničemu, ale jako dává to damage, who cares? Tak pane, to třeba rozhodně teď nebudeme, já to vlastně rovno tady vymlátím. Taky ne, taky nic, super, máme rovno taky nějaký věci, co to je to? Cardbox, jasně. 8, z cardboxu je hodně. A tady nějak bylo prd, takže dobrý, takže my můžeme tady jít, že odevzat traderovi. Co je ty hajzlo, pojď sem. Dobra, že mi to takhle rovno tady pošleme, to rovno tudy, takhle přímo napřímo, jak se říká. A budeme bude ještě po cestě asi ten Golden Rod, nebo já nevím teda. Tam jaký to pěkný POI docela, tam myslím, že bylo spousta knížek. Co mám pocit, nenakouknu tam člověče, myslím, že tam byly nějaké knížky, já se tam nějaké podíváme. No tady to dřevo samozřejmě, to se taky hodí. Já tam takhle teda tam naběhnu, jo, jsem tady ty auta. Perky, já si to se může dobře, ale tady je ten Footlocker, ok, tam bylo prd, nevadí, já tady nevím, tak to tady vlastně bylo. Zamčený, jasně, další dřevo, šli několik tury, nemám pocit, až tady se dalo, ne. Tak. Může by tady třeba být i ten cooking pot. Super, máme dva body, tak ty použijeme úplně přes ten někde dole ještě, tak to ještě máme čas. Jasně, vezmeme co se dá. To tam to samozřejmě použiju do toho, a to použiju semhle, hele jo. Ne, to ani ono. To použiju do toho revereda, ať máme ty vyšší odměny. Myslím, že tady nespadne tady zase hora týpek. Spadne, hele. Oho, double. Ty nemá šanci se tam se sem dostat, takže to máme pining, ale něco, super. Můžeme craftit kofíčko pěkně. To byl ještě jeden, jo, jsem nečekal. Hej, pojď, kam jdeš, vole? Dobrý, já se tady naběhnu sem, tady mají, tady nic není. Tady to je tier 2 teda jo, takže tady by tady vždycky nikdo moc být neměl, tam neleží, tam jeden. Tady jenom nějaké vylutujem. Další knížky. Byly tady knížky, no jasně no, tak můžeme spíš knížky úplně na něco jiného. Tady samozřejmě skrepnu, něco to si přečteme. Taky a necháme rovnou craftit zase nějaký toho knife guy. Tak, to jsou nějaká munice. Budeme ty kempingový ty stolečky. Tady jsi. Říkal, že tady podle mě někde byl.
Já jsem debil vedle. Ty postele z toho. To klotu hodně, to asi vezmu takhle. Projíme se radši, neprojíme si nůž, teď se, určitě nebudeme. Tady jsou ty další knížky, tady se právě propadne nějaký potřeba. No nechceme, ok. No tak dáme si to propadne, ale... Mám jo tady je vlastně ten. Tady ten krát police, nějaký pocit. Dobrý, jsem měl unikovej jako prostor, kdyby náhodou. To je feral, jo? Aha. Pardale. Zpátky. Kolik je zpátky? Uj. Ho. Ty krása, no. Dobře jsem dostal. Fuj, tak to jsem tam proskočil jen tak. To nebyla úplně jako prdel tohleto, feral jako... On sem jde... Jako kudy? Za ty policajt možná, čověče. Jako ferálek, čověče. To nebyla sranda. Tady hovno vidět, vole, to je... To je před tier 2, jo, to nebude úplně sranda, to je to. Jako vy nic nevidíte a já taky nic nevidím, jo, a ani se to nezlepší, protože tady prostě... Jo. Tak pojď. Je spousta chlastů, ale jako fakt jako extrém. Jdu na něho ferala, prosím. Tady jeden byl a tačilo mi to. Spousta dřeva, vezmem. Aha. Opravit. Super, jsem si přečten, to není špatný. Co tady bude? Stolpít, ok. A máme nový mod, který si dáme tady na ten, takže dáme. Bohem, boho sem. Tady sem se dá něco dát, se nedá dát nic. Ježíme pryč, zarec. To je kamen, aha, jako co to je? No tady jsme málem jako chcíplej, jako neříkám nic. Jako už jako třetí den málem jako down, no, jako nebude to sranda. Jako hruchej nebo co? Já jsem tady, kámo. A bagl mi dej, počkej, bagl. To nechcem. A dík za ty taktipy aspoň. Také přes to město teda, aby jsme zase narlutili třeba případně něco, co tam bude, že jo. Mě chodí zase businessman, jasně skejťák praštěnej. Další sandwich, aby jsme měli zase hlad, naštěstí máme další vitamíny, kdyby náhodou, jako jo. Healing, ten se bude samozřejmě každopádně jako hodit. To jsme také přes tu hajsku, nebo co to vlastně jako je. Je to ono, nebo to není? Je to ta hajsku, ale je to teda tier 4, jo. Já myslím, že je to tier 5, ale... Dobrý, tak to není tier 5. Tady je hnízdo? Jo. To je jako divně teda daný. Tady je divočáci náhodou. Já, že jo, ale... Jo, to je voda, kam co to je? Tam je ten barák, ten je jako hodně dobrý, že já tím přemýšlím. Tady tenhle ten. Protože... teď přemýšlím, že nejsi náhodou, tyto kole nejsou náhodou... Nejsou náhodou... Farm plody. Já myslím, že jo, takže to jsou fun bloody. A to je všechno konkrétně, to nebylo špatný. Jestli se nepřesuneme sem do tohohle baráku. Dostal jsem udělat jako nějakou hordbaseku pro začátek. Možná to nebyl špatný nápad. To je teda tier 3, no, teda jako no. To bychom trošku byli dál od toho tradera. Momentálně jako škoda teda. Máme tam barák, jakoby, no, takže... No, asi jako,
Samozřejmě by se měli kolo, jo, tak to samozřejmě úplně jiný. Má se slepička, hele, jo. Jo, jo. Pum. Má se zase, ne, dobře, dík. Ten zase zastaví, dobře, dík. Tak a dost, hele. Takhle ne. To je vždycky uhla jako, tak jak na schvál. Takže to vlastně, to myslím, že má pořád původní cenu. Myslím, že se tady dá. Dáme si crafting magazíny, pak si dáme crafting magazíny a pak si dáme crafting magazíny. Dobře. A já nemám, jasně. Tak to stojí 5 kilo jo. Musím asi tak klukně radši koupit, ale to dělám asi takhle. Je to blbý, že peníze jsou pryč. Ale jako, víš jak. Dáme aspoň, ale. To items, dokonce. Jo, jsem udělal nějaký ty jobs. A on má samý pěkně jako daleko. Tam nějaká body supplies. Začte teda ještě mohli zvládnout. My teda máme další dva body. A koukám, že tady vlastně jsou 3 body a 4 body. A máme choice navíc. Jasně. A tam my se tady dávat asi nebudeme, jo. My si teď hodíme tady asi agilitku. Dáme si tady tohle a hodíme si jedno asi takhle do síly. A pak si dáme tady ještě. Dáme ještě tady tohle, že tam nějaké ty, co nebudeme, ty taky to taky ne. Je favor dobrý, jdeme tomu, ještě mám někde jeden tady. Rikali dobrý, bo Hunters to je jasněčka a to další Knife Guy super. Digestus, Stone Quality super, že si můžete momentálně udělat. Stone Exu, favorite. Vycraftíme si ji, modifyneme tuhle, to dojíme pryč. A teď tu samozřejmě si rovnou skrepneme. A teď tu si samozřejmě modifyneme o ten dřevo. Tak já jdu teda, tam je to. Já jsem se vybíral, jsem si vybíral, ne? A my asi máme hlad, takže to by bylo dobrý, jestli teda. Je to jo, super. Nestanuje ty vole, expert. Něco, ale jídlo, že by? Vodu, nevadí, aspoň vodu. Se potom samozřejmě v baráku převaříme, jo. Co chceš ty, co chceš jako? No nezbývá moc explodovat, ideální ještě jeden zombík, abych se mu dal teda tu větší damage do toho kopání. Tam jako docela hodilo upřímně. Hele, zombíku, tamhle je jeden zombík. Tam půjdeme hned. Arlene, pojď sem. Angelim. Dobrý. Super, dáme si teda pod do Miner 69er. A pak si dáme, těžko říct, parkoury od 4. Dáme si potom na parkour. Oho! A jsme v prdeli. Dobrý, jeden down. Ohoho. Aha, myslím, jako docela jako triknout teda. Fuj, ty vole, hajzlové. Nabí to. No. Tak ještě jsme to nestihli jako startnout. Tipnul bych si teda. Já tady udělám ještě takovou jednu věc. Nahýlujeme si takhle. Samozřejmě. Aha. Tak jako záchrany, takový jako modul tady. Kde jste se tady vzali? Byl jste jenom dva? Dobrý, jak já to poznám? Dobrý, já myslím, že jich bude víc, tak dobrý. Asi dobrý teda, asi teda takhle, to řeknu. Kačeleň hotová. Zajíc používá moji rampičku. Já se nepodíval, kam se to stáhlo. Takže to spíš bude tam, kde jsme teď. Jo, přesně. Postavím ten kus. To
dobrý, máme tam nějaký jídlo. Že je fajn, protože ty body supplies, aspoň víme, že tam nějaký jídlo jako. No jakož by, jsme také tady. Nebo to je ten, to jsme už prohledali, počkej, máme málo toho. Žerme nějaký dog food, máme tady hele kafe. Tohle je škoda. To cure to dezintery. Takže já bych to viděl, že dám píš tohle to třeba. Kromě tady, jestli, tady jsme teda byli, ne, určitě. Jo, tady to jsme prohledali, dobrý, tak nic, škoda. Tak jdeme zpátky teda, no. Zpátky jdeme tady brát ty golden roty. Jako znát, že už nám to jde, jakoby ty zabíjení zombíci, to zabíjení zombíků nám jde už jako zlíp než ten první den, jako, že fakt jako stačí pár hitů, boom, spadne, jo, a máme ho, jo. Tady jste ale viděli, myslím, že ty psy, podle mě ty byly, to měly na svědomí teda, jak ten mod Improve Horse, podle mě. Je divný, že se spawnil jenom dva. A myslím, že se ale klasicky venule spawnne pátý den, se spawnou horda psů, takže to si musíme dávat bacha. Jo, my nemáme pití, jako. Tak můžeme použít jako jednu morky water, všechno to léčíme. Máme srčku, tak nic. Musíme takhle vyléčit. Na 12%, vím, připadá, že se to stane jako vždycky pomalu, jako jo. To nebylo hle, tady ty barely ještě. Jo, má tady dvě dveře takhle do sebe, jo, tak to je jako zbytečný, já trošičku. Kámo. Co mi dáš, koukám ještě na skely, si náhodou. Jo, to je strašně... Vegetable stew. To je podle mě jako škoda. Broxnový náboje, nemáme broxnu, ale můžeme mít. A pipe bomby, ty by nebyly úplně špatné. Měl si pipe bomby. Takže to má strašně daleko ten blbec, takže počkáme se asi na další den. S tím, že ty pipe bomby, když je najdu, to dáme pěkně jak sem. Tak a naběhneme teda... No takhle ještě asi nenaběhneme k baráku, myslím, že zatím máme jako nějaký jídlo máme i tady. Takže bych tam nějak zkusil se podívat, tady byl ještě nějaký typ se takhle naspawnou někde takhle kolem toho si myslím, už ho vidím, ale... Spawnování sice jako pořád jako... Máme nějaký arrow asi. Policajt jo. Ten mi se rád s policajtem. On stejně bouchne jako jo, mezi náma jo. Vy taky sedí takhle dva, jo. Sedí takhle ten jednodušší týpek. Ten je jasný. Pak tohle blbce ještě. Ne, to ne. Dobrý. Toho neumlátíme, takhle to policajta, no, to je taky blbý. A nevadí, já jsem udělal hlavně sem, jo. To by taky byla dobrá zálka, takhle tady jako nahoře. To je strašně hodně auto, jako fakt hustý. My tier 3 nebudeme dělat ještě jako hodně dlouho. Takže bych to jako, že nemusíme to úplně takhle jako řešit, ale nevím, jestli tady nebude jako nějaký psy, nebo taky nějaký... To se dělá ta sračka, že... Pojď ači dolů, hele, pojď dolů. Pohodu. Neběhej hlavně, že tady mám rád. A ten jejich rage mod bych si nejradši jako vypnul, že to je úplně kýká šakra nasrat. Pardon. Teplně potřeba nebudeme. A jsme tam s těma, aha, máme spoustu magazínů, že bylo by škoda. Já si udělám takhle, to opravíme. A dáme si zase knife guy. Zatím jo. Jsme mi quality 2. Tady ještě nějaký jako, je spousta jako takhle vody, koukám. Kdyby jenom nevěděl, tam je ten znak, co mám vlevo dole nad hápkama, ten, jakoby ten vyvyksičník přeškrtlej, tak je to, že už ten den nemůžu si zvednout tady ten progres těch skillů, těch questů, jo. Takže dneska už to prostě nejde, takže prostě jako si, my jsme už nic jako nestihli. Takže musím počkat až na další den, že sám to nebude počítat, jo. Co to vlastně, mi z toho spadne. Jo, klad, jasně. A ty novinka, to já neznám, to je ty. Oh, lanterna jo. Dobrý, můžeme čím sítit v základně, super.
A tam teda mám torčku i tak, jo, ale proč ne, jako. Tam je ATM-ko, hele, že jsem zkusil odemknout. Neříkej, že v tomhle tom nikdo nebude. To není, no. Terka. Ty týpek si vez televizi. To zvláštní taky, to ten, jako, jak se to jmenuje, to prostě. Spousta tady toho, to super to je. Další lanterna, ale nikdy máme dokonce dvě lanterny, můžeme si svítit dvakrát. Tak, dobrý. A to sračku máme furt, jasně. Ty budeme asi jako hodně cítit tady u zombíku, jo, takže budeme muset jako dát jako bacha. A já jsem chtěl to ATM-ko zkusit odemknout. Máme spoustu lockpiků, že mohlo by to vít. Když Fredo se to ztrácí, tak rychle tu vodu, jo. Jeden pryč, druhý pryč, třetí pryč. Já šprdel, ne, on to neodemkne. Tevul. Ty vole, všechny lockpiky pryč. To je idiot. Není vás tady málo, člověče, soudruzi. Ještě chvíli čas, takže ještě chvíli takhle zkusíme. Než tady Golden Rod? To je se mlha, ty vole, to je hrozný. Posítíme aspoň jako takhle. Tady vůbec nic není, jo. Teda kuchyň, ty vole. Tady mají nějaký krávě, co to tam, okej. Okay. O, tak tam se jako... To pěkně dej. Bude tady, ne, tam není. To je čověče, Frank Law, jo. Tak Franku Law, jo. Tufo? Vogle jako. On spalnul nějaká potvora a já byl, mu to bylo. Aha. Ale kašlu ani. Já běžím do baráku, jsem tady kempingovou tu. Že už bude 9 a nechci to úplně jako hrotit. Zabereme tady ty odpadky. Já jsem dal tady. Tak to ještě stojí, to ještě vyžeru tady to. Tak máme hodinku, tak to ještě jako čas. Tak jako ještě skončí sračka, to taky super. Tak tady jsme teda doma. Nevyberte mail ještě, vidíš to? Tady nic bylo, nevadí. Handguny, super. Tam si můžeme vzít tady jako uhlí na pálení, to by si možná vezmeme, hele, ještě než. Co to vlastně za... A už tam je týpek, hele, hned. Tam také zůstat, no, to. Nejdelší. Kde leží, vole? To je vlk, ty vole. To je vlk, ne? Tam je pes. To ne, hele. Když ne, že by to nešlo zabít, tím jsme zdrhli, dáme do baráku. On nemá moc hápek ten vlk, ale. Ješ. On je blbej, on neví, že jsme tady. Když to vědět bude. Nebude. Hej, rád to zdarma. Odcepím maso, díky, není zač, tak jdem do baráku. Kašlem na to. Dobře, tak uhlí jsme se nevzali, dobře. Kápu. Takže ještě rozmlátím, protože to mi jako... Dáme si sem... Sem hedge. Rozmlátím to zábrlí, abych si sem možná... Můžu být další hedge. Jasně, tak. Kopej. Máme všechno kopej. Tak, a teď si dáme takhle pěkně, blbý, veď. Takhle by to muselo být, ještě jeden, jo, a tady je zrovna, já taky, no nevadí, ano, takhle, a teď to musí dát taky do pryč. Kdyby náhodou, a jsem se dá klasicky, ne, jsem se dá klasicky, prostě, jiný, jako takhle blok, jo. Taky vyupgradujeme. Co jsme ještě nadropovali? Repair tools je vlastně, my jako úplně nepotřebujeme teda, momentálně, to si můžeme jako momentálně jako vyprtnout, hitters taky potřeba nebudeme, dáme tady tak tu lanternu sem,
Jenom tady teda svítila, dáme si jí. Moc pěkný. Super, tady to svítí jako fakt dost teda. Hezký obraz, ale to mi nechce. Tak, a se tak, ale dáme si quick stage, ale mu to ještě všech sklepne. No takhle, ještě jinak, dáme si tady samozřejmě ten cooking pot. A v tuhle chvíli to znamená pro nás úplně nejbližší věc, a to je jo. Ale dáme si, ale jestli měla jenom takhle 5. Pak si uděláme, jakož nemůžeme dělat nic jiného k jídlu, tak si uděláme něco takhle k masu, pak si uděláme zase water, pak zase si uděláme nějaký to maso, pak si uděláme zase water a ty už dáme normálně takhle. A to jim samozřejmě budeme potřebovat, co sem dát mnohem víc z těch všech. Máme uhlí, ale. Ale jo, to tak moc, že tam nemáme, takže dáme takhle. Děláme si zatím nějaký další bloky a tu lampičku si zatím schováme do něco, jo. Tak a tady tam ten quick stack. Jsme teda věděli, co všechno máme. Super, to máme takhle. To můžeme teda sníst. Tak, na farming, jo. Asi takhle kliknu, ať nám to dělá menší noise. Tak to jsou dobrý peníze, to si dáme zatím do něco, to si dáme samozřejmě do materiálu, všechno je to možný. Takže maso nemusí být úplně v tom, jako. Tak asi takhle odemkrem. A my máme treasure mapu, jo. Si možná asi přečtem, čověče. To si tady necháme. Jen tady dáme ty věci jako do něco. Jenom třeba si vybit jako další jako česty a ty někam dát, takže... ty mě jako zajímalo. Já si musel dát další jako storage česty někam. Tak jako sem. To si dáme třeba jako... Já nevím, ty vole, zatím jako mody si sem dáme určitě jako moc. Moc jo, něco, měláme jak zatím, toto něco zatím jak dáme takhle sem. Jo, máme ještě tři ty, my to skrpnou nebo co? Tak máme vodu, super zpráva, a teď mě zajímá, jestli tady můžu si do té helmy, můžeme no. Tak, máme o půlnoc, už koukám zase, tak máme nějaký skill point, dá se napojit, ne nemáme, jo skoro máme, jo, tak to mi moc nezbývá, protože mi zbývá next level je... 800 to není moc, no, to jsou dva zombíci, nebo nějaký zajímavý činnosti tady. Takže to také máme, my přečteme si samozřejmě určitě tu mapu, ale to jsem chtěl lépe probrat, je to, jestli se my nepřemístíme. No zase tak daleko, tam je rekt, a takhle by se šlo jako, no, není to tak daleko, jo. A tam je, tady právě dobrý je to, že to je celý z konkrétu. Tady stačí odpojit, ten praštěný, ten pochos. A tady to jsou všechno farm plody, podle mě. Takže všechny ty sídy, co my nacházíme, my jsme tady jako mohli jako zasadit a tím pádem jsme mohli jako mít další jako přístup jídla jenom z tohohle toho, jo. Což by nebyl špatný krok asi. Když je Blade, co ještě 10 teda schematiku, jsme měli tier 2. Ale, že tím přemýšlím, neměl jsem spíš měl asi jako, ještě jako třeba ty workstationy, jsme měli tu forčku, jo, že ta forčka je prostě od té 50. Nebo jsme měli dávat handguny, aby jsme si odemkli, to je to SMG, nebo to je ten submachine gun, nevím samozřejmě jak je dobrý, ale každopádně, myslím, že mi dáme ani náboje, no, to je asi tak, no. Rádi, že si můžeme vůbec střílet, no, jak na druhou stranu. Jo, takže to je jako zase tak, že by muset, nebo by muset si udělat tady ten, to RVD na maximum, jsme měli další reward choice. A tady samozřejmě, tady jsme v pytli, že tady potřebujeme samozřejmě 25, jo. Že bychom tady museli jako quest reward choice per level jako jedné, jo. Tak to blbý teda, to házet asi možná nějakou chybu. Každopádně, taky se musíme podívat, jestli něco nemáme jako na prodej. To buď se dá na prodej, anebo se to nechá na, jako na schematiky, jo. Každá máme spoustu, ale to je jako téma, to mají jako prodávat, jo. A seedy, jo, máme tady třeba 4, 2, 5, jo, jako poměrně jako docela dost. Tak mají jako prodal, to je to, že to jsou, mají 4 kila a nějaký kila ještě k tomu, to je super. Seedy, jako dobře. King, to si přečtem asi. King je škoda se nečíst. A máme spoustu nábojů, ale to nám jako ještě může používat jenom jako jedna zbraň. Tak to nám je zatím k ničemu, no. Máme jako, máme nějaký dokonce i ty challenge, hele, hotový. No vidíš to. To dává nějaký XP, hele, parádní.
Takže my můžeme si něco mentálně dát. Kinematic Nature, to jsem nechtěl, Derek Adventure, no. To je až tady, že jo, další. Dobře, a to je strašně daleko, no to se nám vůbec nevyplatí. Lockpicking. Faster and Russians to break lockpick, no to by se jako hodilo. Každopádně, kam my si to jako šoupneme. Jasně, agilitka. Pum ho. Jasně, ale my si dáme ale parkour. My jsme to již mohli zdrhat před tím vším. No a uvidíme se teda v dalším díle, když se zase vrhneme zase k tomu traderovi. Kde si teda... Doufám, že jsme nějaký úkoly, které budou úplně extra jako daleko, ta high school. Že jsem musel běžet až sem, že to je taky jako hodně blbý. Momentálně náš progres teda je 9 jsme jich udělali, takže to ani moc nestíháme. Máme 4. den. Nebych mohl tady nastavit, zatím dělat nějaký cobblestone. Kolik máme 100, nemáme to tam zemáme, ale můžu tak 150, můžu třeba 200 jako obětovat zatím. Ať se to je, ať se to jako kraftí, dá to jako nějaký, XP nám to dává, ale je zajímavý. Jak nám to nedává XP? Ale takhle, když to tam kraftit rovnou, tak nám to nedává XP, to je zajímavý. Předtím mi to dávalo XP. Každopádně, on to zvedal zase Assassin, vyšel, jsem se podívat. A my vůbec něco, máme akorát ten Ludla zvednutý. Assassina máme zvednutýho, jo. Increase running speed, dobrý. My se uvidíme teda v dalším díle a mějte zatím fajn a teda zatím čus.